Takže čau čau lidi, mé jméno je Tobentví a dnes tu pro vás mám speciální video, na jaký nejste zvyklí. Za celou moji kariéru na YouTube jsem poznal spoustu nových lidí a i vás diváků. A proto vám chci strašně poděkovat. Dnes 7.8.2016 jsme dostali 500 odběratelů, za což vám moc děkuji. Je to polovina mého snu. Představte si 500 lidí na jednom místě. To je neuvěřitelný. To je pomalu půlka naší vesnice. Půl tisíce lidí kouká na moje videa. To je prostě mega. A za to bych vám chtěl strašně, ale strašně poděkovat. Děkuju všem, co mi pomohli dosáhnout 500 odběratelů. A děkuju i vám, divákům, protože bez vás bych tu nebyl. A proto vám ještě jednou velké dík, děkuju moc a u dalšího videa čau.